ideme si ukázať moju reakciu na kanál Lucky. Je to taký youtuber, môžete mu dať odber. No a on reagoval na Jack Dohertyho. Kto ho nepozná, je to taký, ako to mám povedať, taký trošku bez mozek, jo? Idem to ako kecávať a dozviete sa viac na tej reakcii. Idem to zapnúť. Pokud nevíte, kdo to je to týpek, který už má asi 13 milionů odběratelů a asi tak 99% lidí ho sleduje jenom proto, aby viděli, co zase post. Už když se... Ako môžeš vidieť už z tej profilovky, no, nechcem ako prezradiť, len už keď vidíte, čo robí na tých videách, tak asi máte chuť mu dať hajkík do hlavy, jo, tak preto. Podíváte na jeho profilovku, dostanete chuť mu vrazit a není se čemu divit. Ten týpek je něco jako Skyler z Breaking Bad nebo Tadeáš Veselý z Clash of the Stars, ale ještě horší. K natáčení videí byl na začátku nucen svými rodiči, kteří si brali většinu jeho peněz. Na videích napadá lidi a když se mu ty lidi snaží přítelkyni, hrotí se s prodavačkama ve Walmart. Čistý brejno proste, čistý brejno, ako nevie, čo ešte jeho čaká. On pôjde do väzenia určite. Ak nie, tak to zastrelím. Dokud ho nevyhodí, ničí věci ve Walmartu, dokud ho nevyhodí, šikanuje rodiny s dětmi a natáčí je bez jejich souhlasu. Několikrát ho zatkla policie, platí obrovské pokuty, tam přijde, tam dostane zákaz přiblížení a dokonce, a teď si nedělám prdel, je v jednom městečku v Mexiku peněžní odměna za jeho hlavu. Po dokoukání tohohle videa pochopíte proč. Celkově mezi lidmi je asi stejně oblíbený jako papírový brčka v plastovým obalu a jestli YouTube Universe má svýho záporáka, tak je to právě Jack Doherty. Jeho content začal celkem nevinně. Dělal unboxingy věcí, které mu koupili jeho bohatí rodiče a dělal videoklipy, kde flexil automat, které ani nebyly jeho a za to začal dostávat první hejt. Dostával miliony views na videích, kde jenom battleflipoval se svým bratrem a lipsynkoval. Jeho druhý hype přišel potom, co začal trollit Ninju. Tím, že sliboval donaty, ve kterých sliboval, že když mu začne Ninja platí, pošle ještě víc. Na to ako Ninja. Ja som videl, tak on ako mu chcel hovoriť, že bude mu hovoriť, že hovor mi, že som oco, alebo také, daddy, také no. Teraz urobí na ňu prankov, že vrať mi svoje peniaze, ktoré som ti poslala. On mu to ani neposlal, chápete? On mu to ani neposlal. Když ho Ninja odmítnul, což mi přijde naprosto správný, otočil se proti Ninjovi a začal mu na videích nadávat, že je to vlastně hrozný chudák. I mean, it's alright. His problem, he's not getting $500. Oh well. Maybe when Fortnite dies and his Twitch dies, he'll be like, damn it, I wish I took $500, but it's good. Alright, sorry. Kámo, ja neviem, ako mám chuť, ale ja mu mám proraziť tú uhorku, ktorú mám v ladničke mu. Mám chuť preraziť tie dve oči. Když si těchto videí Ninja všiml, na streamu se mu vysmál a aby se mu za tyhle reakce Jack pomstil, napsal Ninjovi, aby mu všechny donaty, které mu poslal, vrátil a to Ninja taky udělal. Jack ale stejně vytáhnul falešné DM, ve kterých tvrdil, že mu Ninja nic neposlal, přitom na streamu byl jasný důkaz, že mu ty peníze vrátil. Za co pochopit? Ninja mal vtedy, neviem, 20 rokov. Tento Jack Doherty mal tak 15 alebo 14 rokov. Alebo 16.
No, myslím, že viac 17, 18, 19, ale aj tak. Brainot prostě. Hlavně dostal ještě větší hejt, když se zjistilo, že byli fake. V každém jeho videu řešil Ninju a clickbaitoval ho, aby nahnal Ninjovi fanoušky a hlavně hejtry na svůj kanál. Wow. Oh shoot, we should probably go. Nie, že, ako to môžete vidieť v týchto 5 sekúnd, nie, že on to rozbíja, on si aj sebe ublíži, chápete? K tomuhle asi nemám co říct. Ček chodil s kamerou do obchodu, rozbíjel tam věci, dokud si ho prodavači nevšimli a nevyhodili ho. Všechno to začalo tímhle videem z Walmartu, kde ničil věci a natáčel si prodavače za jeho spolek. Naštěstí si uvědomil svoji chybu a další den se přišel omluvit prodavači za to, že si nahrával jeho tvář bez dovolení. Nedělám si prdel. Video vydal a týpka ještě dal na náhledovku. Video pojmenoval prodavač z Walmartu mě praštil a ve videu dokonce řekl i jeho jméno a příjmení, za což můžete jít do vězení, ale toho asi nezajímá. Dokážete si představit být tím prodavačem, jenom dělat svoji práci, vyhodit týpka, který ničí zboží a on si vás u toho natočí, dá do videa, které má přes 5 milionů zhlédnutí, dá do náhledovky a ještě v názvu videa má, že Kámo, a to teraz to môže uvidieť, vy si to neuvedomujete, teraz to môže mať, neviem, 10 miliónov zhliadnutí, toto video, na čo reagujem, je už 9-mesačné staré, nejako tak. A proste, no, je moje jedno proste, že ho zatknú. Proste on aj po väzení tam bude asi. Ano, a Jackovi to dali jasně najevo, ale místo toho, aby zastavil a došlo mu, že dělá něco fakt špatně, vypnul komentáře, vrátil se do toho Walmartu, odkud ho vyhodili, vkradl se do skladu, kde neměl... Tak jediné, čo chce spraviť, je vypnúť komentáře. Nie, že keby si sa nešiel ospravedlniť do toho Walmartu, že prepáč, predávateľ, že to spravila také niečo, ale ty si vypneš komentáře aj tak, aby ti tí ľudia tam nemohli písať, že aké debil, a také, no. No co dělá? A znova si natáčel zaměstnance bez jejich souhlasu. Po tomhle videu dostal dokonce takový hejt, že si musel skoro u všech videí vypnout komentáře, protože lidem tak nějak došlo, že to není úplně legální a taky dostal zákaz vstupu do většiny Walmartů, ze kterých natáčel, takže musel přijít na jiný content. Čekali byste, že se po tomhle všem ve Walmartu sklidní? Já taky, ale místo toho přešel na doslova nelegální content. V 16 letech, kdy ještě neměl řidičák, ukradl svému staršímu bratrovi auto, jako správný pedák silnic si to ještě natočil. Po tomhle videu natočil ještě druhé video, kde řídil bez řidičáku. Tentokrát dokonce řídil auto svého táty za přítomnosti svého táty, který moc dobře věděl, že je to něco nelegálního a stejně ho nechal. I can't make a left. Don't make a left. I can't make a left. That's so stressful. I'm not gonna pull over. There's cars surrounding me. I'm so scared. Dad, what do I do? Dad, you gotta relax. Dad, where are we going? Dad, which way? Come on. On určite narazí, ja si to už tak cítim, no ale kto vie, radšej nebudem predbiehať, aby ste aj, viete čo, nebudem taký stupec, ako Jack Doherty a nevypnem si komentáre, lebo nevidel som ešte, že toto tu bude, lebo si to už nepamätám, takže nevypnem si jeho komentáre, to bola sranda. Oh my gosh, Dad. Okay. I'm not messing around, Dad. I'm so stressed out. We're gonna go straight until we go to the ocean. I don't care. Tím se dostal do show doktora Phila, kde si dělal ještě větší ostudu, protože se tam celou show bavili o tom, jak ukradl bratrovo auto.
Je to sakra. Môžete si to dokúkať na Lucky sa volá, veľké L, malé U, malé C, malé K, tvrdé malé I. Môžete si to dokúkať na 6. minúte a 8 sekúnd. Zistil som, že momentálne mám už slabšiu Wi-Fi, lebo má menej percent a to tak mám nastavené ja. No, a musím si ho dať nabiť, takže part 2 vyjde asi za dneska, ale pochybujem, lebo je už ako večer, 7 hodina. Toto je z tohto videa všetko, ak sa vám táto reakcia zatiaľ páčila, tak nezabudnite dať veľký like, veľmi ma s tým podporíte aj odber, aj zvonček, aby vám žiadne takéto video neuniklo. Ďakujem za podporu. Čau.